Kytarové akordy, hudba a zpěv rezonovaly s dny základní školy pod Vinohrady v Uherském Brodě už týdny před připravovaným 16. vánočním koncertem. Škola jim každoročně ve vánoční náladě podporuje zvířata ze druhé nejnavštěvovanější zoologické zahrady v Česku. Vystoupí a bude zpívat celkem přes 350 našich žáků. V hledišti bude asi kolem 540 diváků, takže bezmála 1000 lidí se podílí na organizaci tohoto dnešního dne. Jsou tu samozřejmě zástupci zoo a na závěr jim budeme předávat šek. Teď ještě neprozradím, kolik to bude, ale bude to nejvyšší částka v historii. Menší děti rozespívali sál výběrem písniček z oblíbených českých pohádek. Jejich starší spolužáci připomněli hostům československé hity. Za 15 let konání této akce jsme do Zoo Zlín zvířatům věnovali 423 tisíc korun a letos k ním přibývá rekordní částka 62 tisíc korun, takže už jsme těsně pod 500 000 korun, které vlastně jsme věnovali naši žáci, jejich rodiče a škola zvířatům zoo Lešná. Programem, který propojil kulturní vystoupení a společné úsilí pro dobrou věc, provázela učitelka Klára Kolářová. Chtěl bych ještě zmínit a poděkovat našim kolegům, kteří především se zasloužili o tady tuto akci, především paní magistra Jana Bystrá, zástupkyně ředitele naší školy, která tuto akci vlastně vymyslela a organizuje po celou dobu, a vedoucí naší kytarové školy, která vlastně doprovází všechny ty hudebníky a třídy, které zpívají, pan Jakub Smítal. Ten byl šéfdirigentem, dramaturgem, scénáristou a režisérem v jednom. Na klávesi hrála Markéta Budinová a na basovou kytaru Petr Novotný.